Zdravíme všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítáme vás u dalšího žracího tripu, další cestovní recenze. Tentokrát z Polska, nacházíme se v Krakově. Pokud sledujete náš Instagram, tak o tom jistě víte. Jelikož jsme včera objednávali z Mekáče, z místního polského Mekáče a dost nám to chutnalo, tak jsem se rozhodl, proč ne natočit velkou recenzi na polský McDonald's. A jak vidíte, tady jsme to všechno objednali, máme tady 6 sáčků, což je obrovská spousta jídla. Objednávali jsme to tentokrát přes Uber Eats, protože sice tady existuje nějaký místní dovoz, něco jako dáme jídlo, ale je to docela složitý s ním, musíte tam mít místní telefonní číslo a tak dále. Přes Uber Eats, co jsem pochopil, tohle to není placená propagace, ale pochopil jsem, že to funguje úplně skvěle, stejně jako Uber, to znamená, že si můžete kdekoliv přes svoji kreditku, přes svoje telefonní číslo, který tam máte zaregistrovaný, třeba i to český, tak si můžete objednat kdekoliv a nemusíte řešit místní telefonní číslo, nějakou domluvu a tak dále. Jediný co, tak samozřejmě v těch restauracích, když objednáváte, tak to jídlo tam má polský názvy a polský popisky, což prostě je tak, jak to je. Nicméně čekali jsme asi hodinu, než tady ten Mekáč otevře. Co je zajímavý, takže dovoz přes Uber Eats tak dělá jenom od 11 hodin, to znamená od doby, kdy jim skončí snídaně. Bohužel, protože ty snídaně mají opravdu zajímavý, mají tam dost takových místních sendvičů, burgerů, který my u nás nemáme. Chtěl jsem je ochutnat, bohužel tentokrát to nevyjde, protože ty snídaně prostě nerozváží. Pojďme se podívat, co všechno jsme si tady objednali. Tady máme účtenku, krásně přilepenou. Celková částka, na kterou jsme objednali, je nějakých 83 polských zlotých, což je v přepočtu nějakých 510 korun, tady se vám vždycky zobrazí ta správná cena, když ji překonvertuju, až budu doma. A objednali jsme si spoustu burgerů, nějaký nápoje, nějaký přílohy a samozřejmě i dezerty. Takže se postupně pojďme podívat. A tady, jak vidíte, tak tenhle ten sáček už jsme otevřeli, protože jsme potřebovali utřít ten špinavý stůl. Mimochodem, možná jste si všimli, že jsme venku podle těch zvuků, protože zrovna když jsme chtěli začít natáčet v pokoji, tak začal úklid. Samozřejmě vysavač není to, co chcete. Takže si tady trošičku zamrznem, ale nicméně doufám, že to bude stát za to. A první teda nápoje, objednávali jsme je v rámci menu. A co je zajímavá věc, takže když si koupíte burger a máte na něj určitou cenu, tak v přepočtu, abyste z toho burgeru udělali normální střední menu, tak si připlatíte nějakých 35 korun, což si myslím, že je docela fajn cena za hranolky a střední nápoj. Tak, nápoje jsou krásně studený, i když krásně zrovna teď bych asi neřekl, protože jak na ně šám, tak mi je ještě větší zima. Já jsem si objednal iced teačko, tak tohle je tvoje kola. Kola je fajn, kola je výborná. A jistýčko taky fajn, sice citronový, ale tak jako co naděláš. Pojďme se podívat, co nám tady zabalili. To vypadá na ty velký burgery. A malý burger. Mimochodem zase ubrousky, jak vidíte, takže tady s těma ubrouskama to mají úplně v pohodě. Co se týče ceny dovozu, mimochodem, tak stála 8 zlotých, což je v přepočtu nějakých 48 korun, což je prakticky stejná cena, jako máme my u nás v České republice. Tohle je první burger, který dneska ochutnáme a tenhle burger se jmenuje Drvala, což nevím, jak přeložit, protože polštinu bohužel neovládám. Stojí 14,60, teď se vám zobrazí zase korunový a eurový ekvivalent. Každopádně, když se na něj podíváme, tak je dost podobný sírový sezóně, kterou u nás Mekáč prodává. Mám tady tu klasickou sírovo-slaninovou bůlku, stejnou jako u sírový sezóny. Maso, nahoře salátek, omáčku, smaženou cibulku, dva plátky menší slaniny, smažený sýr a to je všechno. Takže vlastně taková a la sírová sezóna se slaninou. Tak vám to přiblížím, abyste se na to podívali. A přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já tu jdu ochutnat. Skutečně mi to tu naší sírovou sezónu trošku připomíná. Akorát dost velkou částí chutě tam dělá ta smažená cibulka, protože ta tomu dodává ještě trošku takový extra pocit prasárny, i když i tak už je to docela takový prasácký burger, když se na to podíváte, slanina, smažený sýr, smažená cibulka,
a ta bůlka, to je úplně vražedná kombinace. Nicméně tam docela zajímavá omáčka a ve finále ta kombinace chuťově není špatná, když teda neřešíte extra kalorie navíc a tak dále. Ale tohle je fajn, tohle bych si klidně dal i po druhý asi. Bodově na takových dobrých 7,5 z 10. A pokud máte rádi podobný smažený prasárničky, tak tohle si myslím, že bude burger pro vás. Co tady máme dál? Tohle je další zajímavý burger, který se jmenuje Burger Gorsky, stojí 13,90. A pojďme se na něj mrknout zase trošku blíž. Tady když se na to podíváme, tak je stejná bůlka. Vidíme tady spoustu rukoly. Zase smaženou cibulku, spoustu na první pohled masný omáčky, ale ty rukoly, koukněte se, kolik jí tady je. Tak, plátek sýra, maso a 3 plátky prošuta, což teda může být docela zajímavá kombinace. Tak vám to přiblížím a ochutnáme. Ta sušená šunka se hrozně blbě kouše, ale řeknu vám, že zase kombinace té šunky s rukolou a s touhletou omáčkou je úplně neskutečná. Omáčka má takovou sladce hořčicovou příchuť a úplně krásně to doplňuje. A ve finále z toho vzniká taková sladce slano-kyselá chuť, která je fajn. Tohle je prostě dobrý. Nevím, jestli je to tím, že mám hlad, ale tohle mi sakra chutná. Zase tady je něco zajímavého, nějaká nová chuť mekáči konečně. A za mě krásných 8,5 bodů z 10. Jako další tady máme takový menší burger, nebo spíš bagetku, který se jmenuje Chicker. A hrozně roztomilé je to napsané tady v té účtence. Kanapka Chicker. Stojí 5,50, tady zase koruny a eura. A pojďme se na to mrknout. Je to teda ten levnější burger, něco jako je longer v KFCčku. Pokud se podíváte, tak vizuálně to docela připomíná. A trošku se bojím to otevírat, protože je to hrozně lehký. No nicméně, pojďme na to. No. Tak tohle je smutný. Takový jeden strips, který je z nějakého důvodu ještě rozpůlený. Proč? Tak, pod tím stripsem, já to zkusím nadzvednout, máme docela dost omáčky a salátek a to je všechno. Nic víc, tady přátelé, nehledejte, kolik to stojí v přepočtu, nějakých 35 korun. Prostě takový trošičku dražší cheeseburger, trošku smutnější cheeseburger, ale ochutnáme. Jako když pomineme, že u těch prvních kousnutí tam máte prostě prázdnou bůlku, což je klasika u těch levných burgerů, bohužel, tak to hodně připomíná chicken burger, protože to maso je dost podobný. Je to prostě strips od mekáče, pokud jste ochutnali, tak víte, o čem mluvím, která je daný do bůlky, která není špatná, je taková příjemná docela. Omáčka je taková lehce kyselá, hořčicová zase. A ta kombinace není úplně nejhorší. Že by to byl burger, ze kterého se nejíte, to si snad nikdo nemyslí, ale i za těch nějakých 30 korun by to snad ani nikdo i nečekal. Nicméně, ale až na tu omáčku to není vůbec nic zajímavého a za mě je takový lehce nadprůměrných 5,5 bodů z 10. Co tady máme dál? Jednu z příloh, salátek, který si můžete dát místo hranolků. K němu zase spousta ubrousků, nějaký octový dressing, plastová vedlička, za tohle to úplně chválím. Co mě trošku překvapuje, je velikost toho salátku, protože čekal jsem takový ten malej pidí salátek od mekáče. Tohle to, jakože sice kolik je tady, 150 gramů zeleniny, ani ne, ale jako alternativa hranolkům, proč ne? Tak pojďme to tam vylít, ať to máme všechno správně udělaný. Ty brdě, 460 kcal na 100 ml. To je dobrá pecka. To má tak 10x víc než samotný salátek. A pojďme zamíchat, no. Tak, rajčátko. Ochutnáme. Jo, samozřejmě s tím dressingem už to není jenom tak obyčejná zelenina, ale dostává to takovou pikantně kyselé slanou chuť, která je docela fajn, ale už na první sousto cítíte, že je to prostě prasácký dressing, jak je masnej a pokud si chcete ušetřit nějaký ty kalorie tím, že si nedáte hranolky, ale salátek, tak radši si to dejte bez dressingu. Jinak ale,
velikostně a vůbec jako tím, jak to podávají. Za mě docela zajímavá alternativa těm hranolkům a myslím si, že tomu můžeme dát krásných 7 bodů z 10. A popravdě nevím, jestli to jde vyměnit takhle i u nás, jestli i u nás v České republice dostanete takovýhle salátek, ale pokud jo, tak si myslím, že pro spoustu lidí to bude takový docela zajímavý překvapení a že to budou moct i vyzkoušet. A jdeme na další. Mimochodem v každý té tašce mají ubrousky, to znamená, že ke každému tomu jídlu dávají aspoň ty 2 ubrousky, což je dobře, což je správně, takhle by se to mělo dělat správně. Začneme tady s tím, protože tohle se mě hodně zaujalo, jelikož v České republice to normálně nemáme. A to jsou kuřecí křídýlka, 3 kousky jsem koupil za 5,80 a pojďme se mrknout, jak vypadají. Jo. Vypadá hodně pěkně, dokonce to pěkně i voní a dokonce jsou ještě trošku teplý. Já vám to takhle přiblížím, abyste se na to mohli podívat. Jak vidíte, tak jsou zabalený do nějakého těstíčka a schválně jak chutnají. Je to takový dost okořeněný, cítím tam spoustu pepře a jako asi to není špatný. Je dobrý samotný to maso, to je úplně jemňoučký, šťavnatý, ale mám trošku pochyby ohledně toho těstíčka. Za prvý je hrozně moc masný, úplně jakože fakt hodně. I KFCčko není tak masný jako tohle. Za druhý neřekl bych, že je ten obal tak vytuněný, tak skvělej, jak jsem čekal. A možná takový ty grillovaný s omáčkou, jak jsme mívali my v rámci nějakého finger foodu k nějakému meníčku, tak byly určitě lepší. No. Co musím pochválit, že to nejsou takový ty pidi křídýlka, ale skutečně docela fajnový. Kousky kuřecích křídel a když si koupíte nějakých, řekněme 6-7, tak se z toho zaručeně najíte. Bodově asi na solidních 6,5 z 10 a za ochutnání si myslím, že stejně stojí. Čak, a co máme tady? Jo, tohle je burger, který jsme ochutnali včera, předevčírem, kdy to bylo, Káťo? Možná předevčírem večer. Jsme si to objednali, když jsme dostali chuť na něco nezdravýho a špatného večer. A když jsem se ho objednal, tak mi tak neskutečně chutnal, že právě kvůli tady tomu burgeru jsem se rozhodl, že tu recenzi natočím. Tohle je dvojitý věšmak, doufám, že to čtu správně. Samotný stojí 14,10 a pojďme se na něj mrknout. Je to teda taková obyčejná bůlka, když to nadzvedneme, tak tam máme nějakou hořčicovou křenovou omáčku. Mimochodem všimněte si, jak tady nešetří tou omáčkou, jak to tady dělají správně, aby ty burgery ve finále nebyly suchý. Tohle to mi tak moc chybí ve spoustě provozoven McDonald's u nás v České republice. Ne ve všech samozřejmě, někde to dělají opravdu poctivě, ale ve spoustě pořád ne, bohužel. Tady máme samozřejmě krásný plátek rajčete, který je úplně utopený v té omáčce, salátek, plátek sýra, maso, plátek sýra, maso a bůlku. Takže takový docela podle mě hned na první pohled food pornovej burger, který s radostí ochutnám. Tak přátelé, tohle pořád, když to má nějakých 20 minut za sebou už, pořád je to luxusní burger. Mimochodem jsem zapomněl říct, že je tady i cibulka, která hrozně krásně ladí právě s tou křenovou omáčkou. A ten křen tam opravdu cítíte. Opravdu, i když vám nikdo neřekne, že je to křenová omáčka nebo hořčicovo křenová omáčka, tak ten křen tam poznáte hned na první kousnutí. Opravdu obrovská vrstva masa, který tam taky cítíte. Sýr, rajče, spousta omáčky, prostě krásný. Tohle je burger, který by měl jít příkladem spoustě dalších burgerů a je úplně výborný. A pokud budete v Polsku někdy, tak ho určitě ochutnejte, pokud ho ještě samozřejmě budou mít. A upřímně doufám, že jednou, někdy, tady ten burger budeme mít i u nás, protože je úplně výborný. Je to 10 bodů z 10, stejný 10 bodů z 10, jako jsem dával tady tomu burgeru už na Instagramu předevčírem. A je to taková masovo šťavnatá parádička, kterou od Mekáče opravdu nečekáte. V dalším sáčku máme hranolky, které se nám tady úplně vysypaly. Mimochodem hranolky jsem měl asi ochutnat na začátek samozřejmě, ale co musím říct, že když jsme je objednávali právě předevčírem, jsme si objednávali meníčko a ty hranolky, které nám tam přivezli, byly tak hnusný, tak suchý, tak tvrdý, že jsem tak špatný hranolky v Mekáči nikdy nezažil. Teď asi budou na dost podobný úrovni, když ne, i teď jsou lepší než ty, co byly předevčírem, když už jsou studený. Další zajímavá věc je, že když si tady objednáváte meníčko, tak vám vždycky zdarma přibalí kečup.
což prostě zase věc, kterou nechápu, proč nemáme my u nás v České republice. I když ty jídla máme v přepočtu asi o 20% dražší, tak stejně si tam asi ty kečupy nezasloužíme. Mimochodem Burger King je asi jediný fast food, který můžu upřímně pochválit, protože jako jediný kmeničko dává ty omáčky. KFCčko ani Mekáč z nějakého důvodu prostě ne. Zajímavá věc, ale kterou chci ochutnat, je blue cheese omáčka, která stojí 1 zlotý, což je přepočtu nějakých 6 korun. Úplně jsem na ní zapomněl, protože jsem ji objednával původně k tomu kuřátku, ale ochutnáme to s hranolkama aspoň. Sakryš, tohle je výborný. Tyjo, kamarádi, tohle je taková hrozně jemňoučka, krémová omáčka, která ale i ty studený hranolky vytuní, že jsou prostě o několik bodů lepší. Dobře, omáčka 10 bodů z 10, nemá cenu asi to nějak dál probírat. A pojďme na další jídla. Tohle je snad poslední sáček, jestli se nemýlím. To znamená, že na řadu přichází deserty. Ty jsem objednal, myslím, 2. Jako první desert tady máme sezónní taštičku, která stojí ve zlotých 4,50. A pojďme se mrknout, co tu je. Taková obyčejná prostě taštička od Mekáče. Tak si kousnem. Tyjo, co to je? Teď si nejsem jistý, ale mám pocit, že je to višňová taštička, je to možný? Fakt to nedokážu rozeznat a ani to teď nikde není napsaný. Ale je to hrozně sladký, lehce kyselý, úplně stejně jako je kyselý nějaký višňový džem. Ale není to špatný, je pořád křupavá, prostě klasika, kterou si v Mekáči ke kávě nebo k čaji dáte. A podle mě je zajímavější než ta jablečná. Aspoň teda pro mě je to nějaká změna, protože tu jablečnou si dáváme pořád. A na takových dobrých 8 bodů z 10 to určitě má. A jdeme konečně na poslední desert, což je ciastko ovsiané za 4,50 taky. A jestli jsem to správně pochopil, tak je to něco jako ovesnej koláč nebo ovesná sušenka, která je opravdu hodně ovesná. Mám tady i nějaký rozinky, pokud se podíváte. Taková trošku tvrdší, ale ochutnáme. Sakryš, tohle je výborný. Tohle je opravdu super. Úplně luxusní těsto. Ideálně sladký, krásně křupavý a máte dokonce pocit, že když něco takového jíte, žijte něco zdravýho, i když samozřejmě všichni chápeme, že nic zdravýho to není, ale tohle je úplně ideální ovesná sušenka, podle mě, a úplně krásný zakončení dnešní recenze. 10 bodů z 10, napište mi do komentářů, jestli něco takového máme i u nás, protože jsem se asi zamiloval. Uf, přátelé, zase jsem neskutečně přežranej, zase to byla obrovská recenze. Ale musím říct, že dneska mě polský Mekáč opravdu potěšil. Prakticky všechno, co nám dneska přivezli, bylo krásně poctivě připravený. Co se týče cen, tak jsou, jak jste jistě pochopili, podle toho, co se vám objevovalo na obrazovce, tak jsou o několik procent nižší než u nás. Nicméně ale přátelé, pokud budete někdy v Polsku, tak vám místní Mekáč naprosto doporučuju a asi vám i řeknu, abyste se nebáli ochutnávat ty novinky, protože ty jsou opravdu zajímavý úplně všechny. Teď vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování, dejte mi tam vědět, co si myslíte o tom polském Mekáči podle toho, co jste dneska viděli. Pro dnešek by to bylo asi všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě ho sdílejte mezi kamarády, ať se na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budeme se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.